známí, Bůh si zavolá k sobě Obamu, Medvěděva a Klauze a každýho si zve zvlášť k sobě prostě jako na kobereček a pozve si nejdřív Obamu a za chvilku jde Obama opět celý bledej. A všichni se k němu shrnou a říkají, co se stalo, on říká, no, on říká, jako, že bych měl odvolat všechny války, co po světě vedu, že když to neodvolám, tak tady má červený tlačítko, že ho zmášne a Amerika zmizí. Medvěděv tam jde dovnitř, nevyjde ven, to samý a říká, co se děje, a on, no, jako, řekl mi, že bych měl jako z vlády a z vysokých postů vyhodit všechny bývalý komunisty, co tam máme, a když to neudělám, že tady má červený tlačítko a že to zmášne a Rusko zmizí z povrchu země. A pak tam přišel pan Klaus k Bohu, vyšel ven a potutelně se usmíval a oni, co pak se děje, co se usmíváš? A Klaus říká, no jak on mi říká, že pokud Češi nepřestanou krást, tak nás nechá zmizet z povrchu země, odmlčit se a říká, no a tady mám to tlačítko.